Zdravím všechny a zdravím mé odběratele Hero. Jsem za vás ráda a ráda bych také ostatní pozvala na mé Hero. Bude tam teď spousta nových videí, jako novinka budou rituály a určité náměty na vaše témata. Můžete si dát téma, a které vyberu, které se bude ve více případech stotožňovat, které budete nejvíce chtít, tak takové téma já zařadím do výkladu karet. Jo? Tak. Podíváme se na téma, jaká bude realita s mužem, který je v mé mysli. Takže jaká bude realita s mužem, který je v mé mysli, nebo v tvé mysli. Vypadá to hezky, ale tady jde o nějaké setkání. Já tu kartu tak trošku ukážu, nebudu ji až zase tolik dávat na odiv, ale vypadá to hezky, vypadá to na nějaké setkání, milé. To jsou takové trošku odhalenější kartičky, ale tahle je zrovna krásná. Tady je ale odchod zase. Tady je setkání a tady je zase odchod. Ale něco ty tady dostáváš. Ty dostáváš od něj nějakou odpověď. Vy si tady uděláte nějaký hezký večer, vy si tady uděláte nějaký prostě hezký výlet a ty od ní tady dostáváš odpověď. Nehledě, že já tady nevidím 3, ale 4 oříšky pro popelku. Takže pravděpodobně si tady budeš moci něco i přát od toho muže. Ale ty dostáváš nějakou odpověď. Co to je? Je tu svoboda, nemůžu si pomoct. On tady odchází, tady také odchází a ta odpověď je, že dostáváš svobodu. Vy se nakonec nedomluvíte. Já tady vnímám, že tobě, to už v té první kartě, vnímám, že ty jsi tady spíše za tu smutnější. To znamená, že ty nejsi spokojená s tím, jak se věci odehrávají. Tady momentálně seš ty a tvá svoboda. On ti neřekne to, co by si chtěla slyšet. Ale ty seš na tenhle krok připravená. Toto pro tebe není žádná novinka. Já mám spíš pocit, jako by on tě tady chtěl ještě nějak umluvit. V té první kartě, jako bych tě chtěl nějak ještě, já bych řekla, utáhnout na vařené nudly. Ale já neříkám, že ten muž ti nic nenabízel, ale nenabízí ti to, co by ty si chtěla.
To rozhodnutí je rozhodně tvé tady. On ti to nenabízí. Ty tady vyloženě se totiž odpoutáváš od něj. Ty ten kontakt stříháš. To napojení. Ty už nechceš být v tom napojení. On by chtěl. On by chtěl. Jo. Nebudu to zase moc ukazovat, ale no, on by chtěl. Dokonce on tak loudí, bych řekla. On po tobě loudí nějaké setkání. On po tobě loudí až... Toto je takový... Já fakt neříkám, že nic nenabízí tenhle muž. Ale fakt nenabízí to, co ty chceš. On by tady chtěl i společně s tebou něco jakoby dělat, společně něco tvořit. On by to chtěl. A možná, že ty třeba s ním i půjdeš někam na večeři, klidně. Ale už ne v tom, že by ses nějak, jakoby v tom úmyslu, že by ses nějak zavazovala. Že by ses nějak jako... dejme tomu, nechala odradit od toho, co ty si představuješ. Ty klidně s ním nějakou akci podnikneš. Jako ty nemáš problém dělat něco, co vás společně baví. Ty s ním půjdeš něco dělat klidně. Ale nenecháš se... říkám, odradit od své vlastní vize. Poslední kartu z tohohle balíčku. No, vy si můžete udělat i jako nějakou vášnivou romanci. Klidně můžete. Jo, i na rozloučenou klidně. Proč ne? Úplně v klidu. To já tady vnímám, že jako... Já tady vnímám v první kartě, že tady bude nějaký rozhovor, který se ti nebude líbit. Ten muž odchází a ty ten kontakt prostě nechceš už. Ty budeš chtít ukončit ten kontakt. Ten muž ale... on se tě nehodlá jen tak vzdát, on pro tebe má slabost, on prostě znovu bude chtít tě vidět, ale on po tobě strašně touží a nabídne ti, půjde na to tak, že ti nabídne prostě něco, co vám dvěma opravdu vždycky jakoby fungovalo, nějaké, co společně jste oba rádi chtěli dělat, jo. A to teď nemyslím jenom sex, jo, já tady vidím spíš, že vy si tady něco uvaříte, vy si tady něco ukuchtíte, jo, je tady něco, co jste společně, nějaký společný výlet, nějaká společná procházka, to klidně může být, těch možností je tady spousta. Samozřejmě vidím tady, že jedna z těch možností může být to vášnivé milování. Úplně v klidu může být, pokud oba chcete. Ale ty to budeš vnímat spíše jako tečku, než by to mělo dávat průchod dalším schůzkám. Protože ty si tady vlastně ujasňuješ, nebo budeš si s ním ujasňovat i tímhle gestem, že ty máš namířeno trošku ještě v tom vztahu jiným směrem, kterým tenhle muž rozhodně nějakým způsobem nemá namířeno. Nemá tam namířeno prostě. Tak jo, takže tyto karty odložím.
Co dál? Já tady vidím jako poslední pusa na rozloučenou, poslední procházka na rozloučenou, tady je i koupání, já to nechci moc ukázat, můžete jít i na společnou dovolenou, jo, krásnou, ona si tak zakrývá ty prsíčka, takže ono by, já to ještě, ona se zakrývá, já je zakrývám, nádherná karta, jako v každém případě můžete se jít i společně někam ještě koupat, že, nebo i klidně na dovolenou, ale já tohle vidím jako poslední tah na rozloučenou. Něco, co jste vždycky rádi spolu dělali. Protože vy směrujete každý úplně jinam. Tebe by to zastavovalo v tom, kam ty vlastně opravdu chceš dojít. Takže nenech se zastavovat. On tady ještě víc jakoby bude chtít toho veselí, ale ty se nenech zastavovat. A tady už jsou i ty jeho otočené záda. A ten jeho směr je jiný než ten tvůj. Vidíš? On má, vidíš tu šipku, on má svůj směr. Nech ho jít svým směrem. Kdyby si ho měla stejný, půjdeš s ním. On ani, i když tady přidá nějak toho veselí a tady nějaký hradovánek, to nebude stačit. Tak, nicméně, tobě tady přijíždí někdo nový. Helice, tenhle odchází, tenhle přijíždí. Hele, proč ne, jako jo. Ono to tak někdy může být. A já si nemyslím, že toto totiž jako asi se táhlo dlouho a ty tady ani nebudeš nad tím nějak jako brečet. Jo, takže klidně může totiž přijít i ten nový tady. Hezky pěkně. Hned král pentaklů, no vidíš to. A ty hned z dokončeného můžeš jít do nového. Můžeš. Dokonce ty můžeš úplně v klidu už začít hned jakoby s těma vážnýma tématama. Tady je rodina. Tady je komunikace o tom, co by si chtěla, o dětech hned z patra. Toto je jako, že ty si nebudeš dávat ani prostor na nějakou předehru v komunikaci. Na to si ty vůbec nebudeš hrát. Ty tady hned začneš prostě, co si představuješ, jak si představuješ, co děti, jestli má děti, jak to tam funguje. Jo, ty hned začneš tímhle způsobem. No, bude to tvoje štěstí teda, jo. Protože on na tohle bude slyšet. On jako, tady je jako hvězda, jo. Tady máš jako splněné přání. Tenhle muž ti může splnit, ale to je někdo opravdu nový. Já ti to ukážu. Tenhle odchází, o kterém jsme mluvili celou tu první řadu. Tenhle přichází. To je zápětí. Mně úplně spadly všechny karty. Já jsem si je dala do klína a oni mi tam propadli. Teda zůstaly mi na stole tady zůstaly mi teda tyhle ještě. Tak já s nima budu operovat dál a pak se podívám na ty spadlé. Takže my máme téma, jaká bude realita s mužem, který je v tvé mysli. Já už jsem ti to řekla. Muž v tvé mysli pravděpodobně končí.